Tak jsem po... Veterex. Tak jsem po... Požádej, aby u vás doma vyřídil, že budeš 300 let po škole. Zapsáno. V knihách vázaný v kůži. Zapsáno. Kouzel je víc než dost. Zapsáno. Komu dech se z nich úží. Zapsáno. Měl by si říct už dost. Cizími slovy ti jedna z nich poví, jak muži se loví, buď pan admirál nebo král. Ten okosový, pak dvě slzy vdovy, to svaž a dej sovi, co byl a byl sám opodál. Zapsáno. V knihách vázaný v kůži. Zapsáno. Kouzel je víc než dost. Zapsáno. Komu dech se z nich úží. Zapsáno. Měl by si říct už dost. Zapsáno. V knihách vázaný v kůži. Zapsáno. Kouzel je na tisíc. Zapsáno. V jedné jediné růži. Zapsáno. Kouzel je mnohem víc. Zapsáno. V knihách vázaných kůži. Zapsáno. Ale milé dítě, funkce čarodějnice je velmi zodpovědná. Přivolat u pobytí, uhranou dobytek, to není jen tak? Podívej se, vidíš tenhle hrneček a tenhle talířek. Bez toho talířku by byl ten hrneček opuštěný. Proto se o něj bojí. A kdyby s tím talířkem někdo něco provedl, tak to tomu hrnečku nemůže být jedno. Protože mají být pohromadě. Hlavně si dej pozor, aby si se nenapila odvaru z babského ucha. Už by ses nemohla nikdy vrátit. Teď plav. Podoba sovy vyžaduje střížení rukou ve výši očí.
doprovázené okřikáním zaklínadla. Deterene. Říkaj to nahlas. Sidravoplax, BBT. Povídám dost. Vexavo, Vex. Nehrajte si, nebo vás proměníme v králíka. Dexempo. Multo. Šupoplex. Šuplex. Šuplex. Jděte do háje, pořeši. Kolumbus. Přijíždí po kouskách. Prosil jsem vás, abyste si nás nevšímala. Ono to bude! Thank you.
hlavy, teď pane řediteli, nemůžeme.